hrozně dosáhla, tak byly i dělíčky. Já bych se usmála, tak prostě dělíčky, to bylo super. A jinak jako, prostě super holka, jako, já bych neměnil určitě. On se prostě podíval a prostě bylo to. Vali, ty jsi krásná! Ano.
Nejvíc miluju, jak je starostlivý, citlivý, jak se dokáže obětovat pro ostatní, jak nás dvě má hrozně rád, my máme rádi ho. Jsem hrozně ráda, že ho mám. Myslím, že mě potkalo největší štěstí v životě, že jsem tě vůbec potkala. Byť se mi na tu oslavu tehdy vůbec nechtělo. A ty jsi tam vlastně taky vůbec neměl být. Ale už osud tomu chtěla, abychom tam oba dva byli a potkali se. Takže je to super. Jsem ráda, že jsem našla spřízněnou duši. Jsem ráda, že jsem našla člověka, který se se mnou rozumí, který mě chápe. Se kterým se směju. A se kterým jsme splodili tak úžasnou dcerku. A nejenom, že jsi úžasný partner a manžel, ale hlavně budeš nejúžasnější, nebo už jsi nejúžasnější táta, což opravdu umí málo kdo. Úžasný táta. Za malou, je balík a to je největší štěstí, co nás mohlo potkat. A děkuju prostě za všechno, co jsme spolu. Teď je celý Pavlík pod tvou nadvládou. Nic nevidí,
A tvůj úkol je vysvětlit mu cestu k domečku, co tam za chviličku hoří. Dostane po cestě od kolegů nějaký pomůcky k tomu a ty mu budeš vysvětlovat cestu. No až to má. Jenom to tady, jenom to mačku mu do toho. Ano, ale i babíku. Teď běž rovně, miláčku. Tak si připravte všichni nějaký mince, až to ženík může uhasit. Tak bereš stravenky? Jasný, stravenky. Je to polámaný! Prosím, ať nám hořeneček nezhoří, ať nám náš dům nezhoří! Nevěc tu hoří vám chalupa! Vážení dámy a pánové, milí hosté, když se dva lidé dají dohromady, vždycky je to tak trošku záhada. Samozřejmě někdy je motivace zřejmá. Třeba když si krásná mladá pana bere zámožného osmdesátníka. Ale všichni, jak tu sedíme, víme, že toto není dnešní případ. Tuhle záhadu se snažili vyřešit básníci, psychologové, biochemici a nespočet nešťastných studentů. Ale po letech bádání nejsme pravdě o nic blíž, než bylo před tisíci lety třeba Homér. A já si myslím, že kdyby znal Homér mého bratra Pavla a Sabinu, divil by se jako nikdy předtím. Když se tito dva lidé dali dohromady, asi jen málo kdo, včetně mě, by čekal, kam až spolu dojdou. Oba jsou úplně odlišní. Sabina je žena zrozená z ohně, kdežto Pavel představuje klidnou a tichou sílu kamenné alehy. Možná proto jim společně jde vše tak dobře, včetně jejich krásné dcery Valinka, která se jim nádherně povedla. Dovolte mi proto jim teď popřát, aby nadále překonávali životní nástrahy a abychom si jednou mohli připít třeba na jejich zlatou svatbu. Tak. Chopte se všichni toho přípitku tedy. Ne. Myslím, že bez cinkání, tak naštěstí ženíká nevěsty. Ano, manžele. Na zdraví. Na zdraví. Ne, vám že moc děkujeme, že jste přišli. Je to pro nás veliký den. Jo. Takže moc rád děkujeme, že jste přišli, oslavíte naši lásku a dovolte, abychom vám předali našim rodičům od nás poděkování. Děkuji, že nevím rodičů, tak tady nejsme. To je pro vás. Pro světky, že jsme má vydrželi. Já taky, že to děkujeme světku.
Na lety stará nebo jak dlouho? Jo, 31. Tyjo, a to byla teda zakopaná, jo, někde jste ji zakopali? Jako, tak jsem to od narození tady ženíka. To je ta 31 letá, pojď. Dobrý, vítej. Ahoj. No ahoj. Ahoj. Děkujeme. Ahoj. Čau.